Jekaterina Alexandrová přinesla do šatny pražských spojů druhý bod. Jekaterino, mohl být ten výkon vůbec ještě lepší? To ani nevím. Stejně mám pocit, že ten zápas byl docela dobrý, i když to jakoby 6-0, 6-2, nebylo to jak snadné, jak to vypadá. A možná jsem mohla udělat míň chyb trochu ve druhém setu, ale stejně jsem spokojená se hrou a s výsledkem dneska. Výsledek 6-0 a 6-2 vypadá jednoznačně. Bylo to taky na kurtu tedy? No, myslím, že ne, protože Sára, ona hraje fakt dobře a jakoby, když to byla 6-0, tak ten každý game byl docela vyrovnaný a možná jsem prostě jakoby občas to trochu lepší zahrála na konci gameu, ale rozhodně ten zápas nebyl tak snadný, jak to vypadá. Už jsem se na to ptal vašich týmových kolegů, co pro vás znamená samotná účast ve finále Extraligy? Je to fakt skvělé zahrát poprvé finále, protože předtím jsme jakoby tady ještě nebyli a zahrát finále jakoby tady dneska je to fakt jakoby skvělý zážitek a doufám, že všichni se to užijou a dotáhneme to až do konce dneska.